Fotbalová Mladá Boleslav chce před novou sezónou vytvořit Dream Team. Jeho součástí by mohl být i útočník Milan Baroš. Tomu už v Boleslavi předložili podmínky smlouvy. Středočeský klub navíc dotáhl příchod Jakuba Rady. Zisk Stanleyova poháru slaví Chicago. Tampa finále nezvládla i kvůli zraněním. Hned po rozhodujícím utkání se ukázalo, že klíčoví hráči měli velké zdravotní problémy. Nekonečné čekání skončilo. Bolívie po dlouhých 18 letech dočkala výhry na Copa America. Podařilo se jí to v utkání s Ekvádorem, ve kterém zvítězila 3-2. Fotbalová sezóna sotva skončila, ale hráči bez angažmá už pilně trénují v letním kempu v Kunicích a čekají na novou smlouvu, která jim, jak doufají, přistane na stole. V březnu motokrosový freestylista Petr Pilát těžce havaroval. Necelé 3 měsíce po pádu už ale slaví titul mistra Evropy. V Hamburku přitom absolvoval první závod po zranění. Jeden fanoušek Tampy se na každý domácí zápas převlékal za kosmonauta. Ani pomoc z vesmíru bleskům k titulu v NHL nepomohla. Ale tenhle muž ve skafandru, to je náš borec nakonec. Tolik dnešní sport. Užijte si hezký zbytek večera a zítra opět na viděnou.